Dámy a pánové, krásné odpoledne. Vítejte v Brně na fotbalovém stadionu v Líšni, kde dnes bude fantastická to sportovní událost. Rekonstrukce fotbalového zápasu, který změnil líšeňské fotbalové dějiny. Přesně 11. října roku 2007 se na tomto hřišti událo něco zcela sportovně mimořádného. SK Líšeň porazil před 10 lety tehdejšího lídra fotbalové ligy Pražskou Slávii 4-3 a vyřadili v poháru domácím. Jen připomínám, dámy a pánové, před 10 lety Pražská Slávia vedla po 9 kolech fotbalovou ligu. Ten podzim hrála Ligu mistrů jakožto jediné působení v Champions League ve své historii. Nakonec získala titul. 3 dny před památným duelem v Líšni Pražská Slávia porazila v lize Spartu 2-0. To jsou základní reálie toho, co bylo před 10 lety. Pak dorazila Slávie sem do Líšně a skončila v domácím poháru, dámy a pánové. A po 10 letech si připomeneme dnes ten zápas velmi památný. SK Líšeň nastoupí v identické sestavě jako před 10 lety. Stejný bude i hlavní rozhodčí a velmi děkujeme tomu, že Pražská Slávia dnes zavítala sem k nám do Líšně, protože se představí na tomto trávníku. SK Líšeň, Slávia Praha, to bude zápas, který odstartuje v 16 hodin, ale teď už můžete vidět, dámy a pánové, na hřišti přípravky Líšně U8, U9, U10 a U11, které nám odstartují ten bohatý program, který dnes v Líšni bude. Turnaj přípravek, ten bude v plném proudu přesně do 15 hodin a 40 minut. V té chvíli už 15.30 bude probíhat rozcvička obou týmů, které svůj zápas odehrají v 16.00, tedy týmy Líšně a Slávie. Pražská Slávie už k nám sem zamířila, za pár okamžiků vám sdělíme, v jaké sestavě se Slávie dnes v Líšni představí. Jinak ten program je velmi pestrý, velmi bohatý, protože pakliže jste tady s malými dětmi, tak můžete klidně zavítat i na umělou trávu, která je tady kousek od hlavního hřiště. Na umělé trávě stánek s malováním na obličej a vykreslováním. Eon hřiště, na kterém je pro vás připravena skluzavka, skákací hrad, klec, jeden na jednoho, můžete hrát i na nafukovacím hřišti. Přijede i Allianz záchranná služba, ukázka první pomoci. To je doprovodný program dnešního velmi bohatého odpoledne zde v Líšni. Jinak ten samotný zápas nám odstartuje nástupem v 15 hodin a 45 minut. Nástup obou týmů na hřiště, dojde k takovému poděkování obou týmům, oběma týmům, dojde k poděkování jednotlivým hráčům. V 15 hodin a 55 minut společné fotografování obou týmů a v 16.00 nám odstartuje ten samotný zápas. Těšíme se na to, že vám za pár okamžiků řekneme, kdo dnes do Líšně zavítal, kdo se zde představí. A teď už se můžete dívat na turnaj přípravek. To už jsou naděje líšenské, kopané líšenského fotbalu. Turnaj přípravek, jak už jsem říkal, U8, U9, to jsou dva týmy, které proti sobě dnes hrají, a U10, U11, další dva týmy, které můžete vidět teď momentálně na líšenském fotbalovém hřišti. Dámy a pánové, příjemné odpoledne. A za pár okamžiků vám řekneme víc k dnešnímu vrcholu celého odpoledne, tedy k zápasu, který odstartuje ve 4 hodiny. Příjemnou zábavu. Dámy a pánové, fotbalový svátek v Líšni dnes se nemůže obejít bez starosty městské části Brno-Líšeň. Břetislav Štefan je tady s námi. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Tak co říkáte na to, že dnes je v Líšni rekonstrukce zápasu, který přepsal líšeňské fotbalové dějiny? Tak já jsem velmi rád, protože od té doby se mnohé změnilo a poprvé, když jsme postavili tady tu tribunu za 20 milionů, tak dneska poprvé bude úplně plná, jsou vyprodané lístky do posledního místa, tak jsem velmi rád, že ta tribuna není postavena zbytečně. Jak vy jste prožíval před 10 lety zápas Líšně? Prožíval jste ho vůbec? Bohužel jsem se ho neúčastnil, pro mě je to premiéra, ale každé vítězství zavazuje a já doufám, že hráči jsou zavázáni k tomu, aby i dnes zopakovali ten úspěch a zvítězili, i když v trošku jiném utkání, ale důležité je, aby to bylo fair play. Městská část Brno-Líšeň má bohatou historii, do té historie samozřejmě teď už patří zlatým písmem
vyřazení pražské Slávie z domácího poháru. Kam vyřadíte po sportovních úspěších tento mega úspěch fotbalové Líšně? Je to nejvýš? Já si myslím, že úplně nejvýš je to určitě v těch tabulkách, ale pro mě je daleko důležitější to, co se děje tady za námi, a to je ta příprava a rozvíjení talentů našich nejmenších, našich dětí, a v tom vidím daleko větší přínos než pro mě osobně, než v tom jednom vítězství, které je sice úžasné, ale bez toho pokračování by to nedávalo smysl. A co říkáte té dnešní myšlence? Po 10 letech navázat na ten zápas Líšeň Slávia 4-3, uvidíme, jaký bude dnes výsledek. Já právě si myslím, že nejde o to jenom navázat, ale pokračovat v tom vítězném tažení a zopakovat. Dámy a pánové, Břetislav Štefan, starosta městské části Brno-Líšeň, je tady s námi a bude tady s námi po celé odpoledne. Díky a příjemnou zábavu. Také děkuji a pěkné odpoledne. Teď momentálně sledujeme zápasy přípravných týmů, přípravek týmu SK Líšeň. Když se zaměříme na tu levou část hřiště z pohledu z hlavní tribuny, tak sledujeme souboj U11 versus U10. U11 modré dresy, U10 bílé dresy. Trenérem týmu U10 v Líšni je Pavel Rašovský, trenérem týmu U11 Radim Reška. Přečtu soupisku týmu U11. 4 má Matěj Reška, 5 Lukáš Václavík, 6 Adam Winter, 7 Alfred Svrčina, 8 Hinek Hotový, 9 Ondra Pochylí, 10 má Adam Blažek, 11 Jakub Novák, 12 Marek Kryl, 14 Jan Kozák, 15 David Doležal. S číslem 16 hrává pravidelně Samuel Jonáš, 18 má Petr Vyšváder, 19 Denis Čaržič, 21 Roberto da Costa a 23 Filip Kovář. Sestava týmu U10. 1 golman Zdeněk Havlát, 2 Matěj Frišauf, 3 Zdeněk Bednář, 4 má Oliver Štovčík, 5 Adam Kukol, 6 Martin Šenkyřík, 7 Ondřej Stojanov, 8 Krištof Oleksa, 9 má Vojtěch Šťavík, 10 Jakub Rašovský, 11 David Martinek, 12 Josef Švejda, 13 Kristián Baný, 14 Martin Šebesta, 15 Lukáš Hodboď. S číslem 16 hraje Patrik Piňos, s číslem 17 Jakub Kerner, 18 má Tomáš Hajda, 19 Marián Růžička, číslo 20 Vojtěch Dlabola a s číslem 21 hrává v týmu U10 Daniel Oprchal. Pár informací přidáme k týmu U10. V současné době trénuje v týmu 21 chlapců. Trénují 3x týdně na travnatém hřišti v tréninkovém centru mládeže. V městské soutěži jsou nasazeny 2 týmy. Současný hrací systém je 5+1. Hraje se 4x 17 minut. Pravidelně se převážně v rámci Moravy účastní turnajů. V letošní sezóně budou dokonce 2 turnaje sami pořádat. Loni se podařilo umístit týmu U10 v krajském finále přípravek Jihomoravského krajského fotbalového svazu na 2. místě, přičemž do finále postoupili jako náhradníci. Pár informací k ročníku a k týmu U11. 22 hráčů ve věku do 10 let. Trénují 3x týdně plus zápasy 2 týmy městské soutěže. Účastní se turnajů například Ondrášovka Cupu, E.ON Cupu, Mini republiky, nesoutěžní turnaj nejlepších týmů v České republice. A největším úspěchem je, že se týmu podařilo odlepit 22 dětí od tabletů, telefonu a dostat je ven na čerstvý vzduch. Dámy a pánové, to si myslím, že je to nejdůležitější, aby děti dnes sportovali, abyste je vy mohli vidět v turnaji přípravek a možná v budoucnu někdy uvidíme tyto hráče v A-mužstvu týmu SK Líšeň, který hraje pravidelně už, můžeme říci, 3. nejvyšší soutěž Moravskoslezskou fotbalovou ligu. Budoucí naděje týmu SK Líšeň, Petr Vyšváder, ahoj. Ahoj. Tak jak to dneska jde? Jak se zatím daří? Dobře. Kolik jsi dal gólů letos v sezóně? Počítáš to? Počítá ti to někdo nebo nahrávky?
nikdo mi to nepočítá. No ale kolik si těch gólů dal letos? Máš to, máš nějakou evidenci? 9. Tak to je slušná bilance, ne? Jo. Tak řekni nám, kolikrát týdně tady trénuješ v Líšni a co tě na fotbale nejvíce baví? Na fotbale mě nejvíc baví přihrávky. A trénuju 3x denně. 3x týdně? 3x týdně. Super. A kde hraješ, jaký post, to bys nám ještě mohl prozradit? Obrana. Hraješ v obraně? A jakýho máš fotbalového vzora, to bys nám ještě mohl říct. Kdo je tvůj nejoblíbenější fotbalista? Messi. Lionel Messi. Skvěle. Hraješ levou nebo pravou nohou? Pravou. A víš, že Messi hraje levou? Ano. Výborně. Petr Vyšváder je tady s námi, utíkej hrát, ať nic neprošvihneš, pořádně trénuj, ať se ti v budoucnu daří a hodně štěstí. Děkuju. No a z týmu soupeře Zdeněk Bednář, ahoj. Čau. Tak kolik jsi dal dneska gólu? Dal jsi už nějaký? Zatím ne. A jaký hraješ post? Hraješ raději v obraně, v útoku nebo chytáš v bráně? To nám můžeš prozradit. Záloha. Záloha nebo útok, skvěle. Máš ty nějaký fotbalový vzor a případně kdo to je? Messi. Taky Messi. Co se ti na něm nejvíce líbí? Kličky, že umí, nebo góly, že dává, nebo tak co? Kličky. A ještě ty bys nám taky mohl prozradit, kolikrát týdně trénuješ. A co třeba na tom tréninku všechno děláte? Střílíme na branku, děláme kličky, nahráváme si 3x týdně. Super, tak ať se daří, díky moc a hodně štěstí. Děkuji. Dámy a pánové, to jsou přípravky týmu SK Líšeň U10, U11. Za pár okamžiků vás seznámíme se sestavami týmu U8 a U9 a vyspovídáme i některé účastníky turnaje přípravek, které nám hrají na pravé části hřiště z pohledu hlavní tribuny. Dámy a pánové, ten hlavní bod dnešního dne už se nám pomaličku, polehoučku blíží, 16. hodina. V 15 hodin a 30 minut oba týmy, které budeme sledovat od 16 hodin, tak se nám budou rozcvičovat na umělé trávě. 15 hodin a 40 minut nám skončí turnaj přípravek a v 16 hodin to celé vypukne. Teď momentálně sledujete turnaj přípravek, já jsem hovořil o sestavách týmu U10, U11, ale jsou zde i týmy U8, U9, červení versus modří. U8, tým v červených dresech. V současnosti má tým U8 v kádru celkem 27 dětí. 3 dlouhodobé marody. Na akci se představí celkem 23 hráčů. V loňském roce skončil tým U8 na 3. místě v soutěži mini přípravek. Patrik Vobora byl nejlepší střelec. A máme zde i dva největší kecaly v týmu, Šimon Havlíček a Káču Barešovou. Seznam hráčů U8 s číslem 4 Daniel Bajza, 10 Kateřina Barešová, 5 má Marek Černohorský, 8 Dominik Chaty. Teď momentálně se zlomenou rukou je Viktorie Dočkalová. S číslem 3 hrává Richard Ellinger, s 19 Lukáš Gebauer, 13 má Jáchym Havlát, 7 Šimon Havlíček, 9 Marek Hýbl, 11 Alex Kamarít, s číslem 16 hrává Lubomír Kikrych, s číslem 17 David Pašek, 2 má David Ráček, 6 Ondra Skácel, 23 Marek Slatinský, 12 Kuba Šťastný, 1 Adam Tkaný. Nemocný je Karel Urbánek, Václav Urbánek, ten má boreliózu, David Vaníček má číslo 22, s 20 hraje Patrik Vobora, jak už jsem říkal, loni nejlepší střelec týmu, 18 má Patrik Vojtěchovský, Josef Voldřich, ten bohužel je také na seznamu nemocných. S číslem 15 je v týmu Matyáš Vyplašil a s číslem 14 David Zeman. To je sestava týmu U8.
Sestava týmu U9. Číslo 30 Tobiáš Skoták. Číslo 3 Dominik Klímek. Pětku má Filip Zelníček. 26 Šimon Hochman. Číslo 7 Krištof Sotolář. 25 Matouš Lopour. 10 Pavel Hoffman. Štěpán Duba má číslo 11. Honza Ulrich číslo 25. Michal Chvílíček číslo 31. Eliška Nechutová má číslo 14, Denis Hladiš číslo 17, Eduard Kerschner číslo 18, Tobiáš Doležal číslo 1, Patrik Pokorný má dnes číslo 23, Matěj Jelínek číslo 4, číslo 19 má Kuba Vítek a číslo 9 Šimon Šmíd. To je sestava týmu U9. Dnes sledujete tento tým v modrých dresech a právě v této chvíli tým U9 skóroval, konkrétně Filip Zelníček. Dámy a pánové, teď momentálně nastal čas, kdy se nám za pár okamžiků začne rozcvičovat tým SK Líšeň i tým SK Slavia Praha. Jinak členská základna Líšně, dospělí evidují 95 členů, seniori 27, ročníky 98 až 2001, celkem členská základna 75 hráčů, ročníky 2002 až 2005 109 hráčů, přípravky ročníky 26 až 29 114 hráčů evidovaných v Líšni. Předpřípravky 54 hráčů, ročníky 20 až 213. Ještě když k tomu připočítáme futsal, 25 členů, trenéry a funkcionáře, tak celkem je aktivních členů v Líšni 587. Obrovská to porce, velké to číslo. Je to dobře, je to fajn. Když už vidíme rozcvičující se golmany teď na hrací ploše, tak jeden z nich, ten má velký příběh. Před 10 lety Tomáš Sedmidubský vychytal památnou výhru Líšně nad Sláví v poměru 4-3 a věřte nebo ne, se zlomeným prstem. Mohli bychom se po 10 letech dozvědět, zda ten prst byl opravdu zlomený nebo ne, ale to nám sdělí sám Tomáš Sedmidubský, až ten samotný zápas začne. Každopádně, ten zápas začne přibližně za 30 minut, dámy a pánové. Za 30 minut vypukne rekonstrukce zápasu Líšeň Slavia. Uvidíme, zda skončí stejným výsledkem jako v roce 2007, tedy výsledkem v poměru 4-3 pro tehdy divizní Líšeň. Identická sestava Líšně opět po 10 letech. Stejný rozhodčí a stejný soupeř. To jsou základní reálie zápasu, který odstartuje v 16 hodin. Když už jsme zpovídali, dámy a pánové, hráče týmu U10, U11, tak vypovídáme i hráče týmu U8, U9. Je to tak? U9 teď momentálně, kdo bude mluvit tady? Teď tady mám hned 3 hráče, tak se nám představte. Ahoj. Eduard Kerschner. Výborně. A já se jmenuji Eliška Nechutová. Eliška Nechutová a Eduard Kerschner. Pojďte za mnou ještě, nikam neutíkejte. Tak co hrajete nejraději? V útoku, v obraně, v záloze? Edo. Asi zálohu. Eliško. V útoku. V útoku. A kdo dává víc gólů, Eduard nebo Eliška? Asi já. Eliška, výborně. Eliška skóruje velmi často. Kolik jsi dala nejvíc v zápase gólů, pamatuješ si to? 12. 12 gólů v jednom zápase, to není možné. Ano, je to pravda. Je to pravda. A kolik Eda? 5. Já hlavně na góly nahrávám. Tak ještě se vrátím k tomu zápasu. 12 gólů v jednom zápase. Pamatuješ si, jaký byl soupeř, nebo to už si nepamatuješ, proti komu to bylo? Kobeřice. Výborně. Tak Eda, ten našeptává, ale 12 gólů. Jaký máš fotbalový vzor, když tak často skóruješ? Nevím. Máš nějakého oblíbeného fotbalistu, kdo se ti líbí třeba v televizi, nebo ze spoluhráčů? Asi Messi. Taky Messi, tak po třetí Messi, dámy a pánové, dnes co Eda, bude to Ronaldo konečně, nebo také Messi? Fuj, Ronaldo. Tak kdo? Messi. Dneska to je sama Argentina tady. Každopádně díky moc, ať se vám hodně daří a ať padá hodně gólů. Ano. Děkuju. Díky taky, děkujeme a přejdeme i na druhou stranu. Dámy a pánové, uděláme pár rozhovorů i s dalšími hráči týmu U8. Kdo to je? Tady na mě čekají.
Číslo 7, číslo 10. Sami se nám představí, tak vaše jména? Šimon Havlíček. Šimon Havlíček a? Kateřina Berešová. A Katka. Šimon a Katka. Začneme s Katkou. Kolik je ti let? 7. Jak často trénuješ? Dvakrát týdně. Dvakrát týdně a ty nám můžeš prozradit, jestli jsi v bráně, nebo v obraně, v útoku, v záloze? My se občas střídáme. A střídáte se občas v bráně, v útoku nebo v obraně? No, my se střídáme... Na všech různých postech? No, na všech. Výborně. Co Šimon? Mně 7 let taky a hraju v obraně. Hraješ v obraně. Dáváš i góly někdy z té obrany? Jo, dávám. A řekni mě třeba, když takhle přijdeš na trénink, co na tréninku děláte všechno? Popiš nám nějakou tréninkovou jednotku. No, ze začátku běháme, pak si přehráváme, na konci většinou hrajeme fotbal a pak ještě si dáme penalty na brankáře, jsou dva brankáři a v podstatě skoro konec tréninku. Super, tak jsme slyšeli podrobně, jak vypadá tréninková jednotka týmu 8 a ještě poslední doplňující dotaz. Fotbalové vzory, jaké máte? Kdo se vám z fotbalistů nejvíce líbí? Zatím je to dneska samý Messi, tak bude to Messi, tuším, po páté, nebo nebude? Messi. Messi po šesté a? Ronaldo. A Ronaldo poprvé, výborně. První Ronaldo, dnes 6x Messi, zatím vyhrává Barcelona nad Realem Madrid, respektive Argentina nad Portugalskem, ale v 16 hodin nám odstartuje zápas Líšeň Slávia. A tam nás bude zajímat, jak ten fotbal a ten souboj dnes dopadne. Dámy a pánové, za pár okamžiků nám skončí turnaj přípravek a už se nám to všechno bude blížit k tomu celému vyvrcholení dnešního celého odpoledne, tedy k duelu Líšeň Slávia. Dámy a pánové, už se SK Líšeň rozcvičuje a slávisté pomalu vylézají také z kabiny. Vítáme hráče pražské Slávie zde na trávníku, jejich rozcvička za pár okamžiků. Ve 4 hodiny zápas 15:45. To bude čas nástupu obou týmů na hrací plochu. Teď momentálně rozcvička. Jak už sami vidíte, možná rozpoznáváte některé hvězdy sešívaného týmu. Každopádně k soupiskám se dnes ještě dostaneme. Dámy a pánové, tribuna se nám pomaličku plní, čas už nám ubíhá. Oba týmy, SK Líšeň i pražská Slávia, už se rozcvičují na hlavní hrací ploše. Vidíte, že Líšeň to bere možná trošičku poctivěji než pražská Slávia, která v takovém decentním tempu se rozcvičuje. Líšeň velmi poctivě, už má za sebou 4 kolečka, Ruda Čampa v čele, jako vždy. Ten to táhne. Jinak dobrá nálada. Dámy a pánové, tým Líšně se dnes sešel po 10 letech. Někteří hráči se opravdu viděli po tak dlouhé době. Ale aby jsme se dostali k tomu památnému zápasu z 11. října roku 2007, Líšeň Slavia 4-3, výsledek je pochopitelně známý, ale kolem tohoto fotbalového hřiště, dámy a pánové, tehdy bylo natěsnáno 2000 diváků. Ta dnešní návštěva by měla být někde okolo 1000 diváků. V předprodeji se prodalo více než 600 vstupenek, takže opravdu byl velký zájem o tento zápas. Tehdejší sestavy Slavie v brance Vorel, obrana Dřížďal, Gabriel, Šourek, Hubáček, záloha Jablonský, Volešák, Kopřiva a v útoku trojice Ivana, Gaučo, Šenkeřík. V průběhu zápasu za Slávii nastoupili Černý, Kobler a Necit. Sestava Líšně, tehdejší, v gólman, Sedmidubský, obrana Čampa, Raušer, Vlček, Cupák, záloha Polák, Pecha, Buršík, Oprchal a v útoku Outrata s Jarošem. V průběhu zápasu se dostali do hry Ryšánek, Krejčí a Bombič. To jest sestava Líšně. Střelci v 18. minutě, pardon, ve 4. minutě skóroval jako první Jaroš, v 18. minutě dával na 2-0 Outrata. Sešívaní snížili v 41. minutě zásluhou Šenkeříka.
Ovšem Líšeň hned po pauze se utrhla do třígolového náskoku. V 50. minutě skóroval Cupák, v 56. minutě Outrata. Líšeň vedla 4-1. Až v 77. minutě Laďa Volešák z penalty snížil. 3 minuty před koncem na 3-4 snižoval Necit. Ani to však Slávii nakonec nestačilo, protože vypadla z tehdejší divizní Líšní po výsledku 4-3 pro domácí tým. Jenom připomínám pro ty, co zavítali na fotbalový stadion až teď. Slávia v roce 2007, dámy a pánové, hrála Ligu mistrů na podzim. 3 dny před zápasem v Líšni Slávia porazila v lize Spartu 2-0. A pak přijela do Líšně a vypadla z domácího poháru. Dámy a pánové, teď nám momentálně končí turnaj přípravek. Poprosím všechny 4 týmy i trenéry, aby nám odklidili hrací plochu, aby dohráli zápasy přípravky U8, U9, U10, U11. Děkujeme za to, že jste se zúčastnili toho našeho bohatého programu. Můžete zavítat i na náš doprovodný program na umělé trávě oba týmy. Oba zápasy tedy pomaličku ukončíme a pak už bude následovat ten hlavní zápas celého dnešního dne. Příjemnou zábavu. Dámy a pánové, oba týmy teď momentálně poprosíme, aby zavítali sem k nám pod hlavní tribunu, jak hostující Slávia, tak domácí Líšeň. Poprosíme, aby už přišli sem k nám. Přípravky, ty nám opouštějí hrací trávník a jak slávisté, tak domácí Líšeň za pár okamžiků slavnostně nastoupí k tomuto zápasu. Poprosíme oba týmy, aby přišli sem k nám pod hlavní tribunu. Děkujeme. Dámy a pánové, aby ta rekonstrukce zápasu po 10 letech byla úplná, tak i hlavní rozhodčí dnes je stejný. Radek Kocián bude pískat opět po 10 letech na už zmodernizovaném fotbalovém stánku v Líšni zápas, který pískal a rozhodoval před 10 lety. Přesně 11. října roku 2007 Radek Kocián pískal zápas Líšeň Slávia, který tak slavně dopadl pro líšeňský fotbalový klub a přepsal líšeňskou historii. Rekonstrukce zápasu po 10 letech už za pár okamžiků s nástupem obou týmů. A pánové, ještě jednou velký potlesk pro oba týmy, pro hlavního rozhodčího Radka Kociána a jeho asistenty. Takto vypadají dva týmy dnes. A budeme číst soupisku líšeňského týmu. Zároveň předseda klubu pan Hladiš a starosta předají hráčům týmu SK Líšeň pamětní dresy. A půjdeme po číslech. Číslo 4. Rudolf Čampa, kapitán týmu, dostává pamětní dres. Stejně tak i s číslem 1 Tomáš Sedmidubský, golman. 18 má Pavel Outrata, i on získává pamětní dres. Jiří Raušer, číslo 2. 6 má Zbyňa Oprchal. Číslo 8 Petr Pecha. A vy můžete tleskat, dámy a pánové. Číslo 11 Přema Polák. Číslo 19 Jirka Jaroš. 3 má David Cupák, 9 Pavel Ryšánek, číslo 17 Libor Kučera, 10 má Tomáš Buršík, číslo 5 Marek Široký, s číslem 16 Jirka Krejčí, s číslem 20 Tomáš Kupský a s číslem 7 Radim Vlček. Dámy a pánové, to je sestava týmu SK Líšeň. A teď sestava pražské Slávie, dámy a pánové. Tak, jak k nám sem zavítali. Golman Juraj Šimurka. Číslo 2 Lukáš Došek. Číslo 3 Tomáš Hunal. Číslo 4 Gustav Ondrejčík. S číslem 5 bude hrát Jirka Jeslínek. S číslem 7 David Kalivoda. 8 bude mít Václav Hrdlička. 9 Pavel Kuka. 11 Roman Janoušek, 12 Tomáš Hrdlička, 13 Jan Mareš, číslo 6 Martin Miller a s 10
bude hrát David Fillinger. Tolik sestavy obou týmu a památný zápas po 10 letech za pár okamžiků, dámy a pánové, může začít. Jinak pro pamětníky nemusím připomínat, že gólman Sedmidubský s číslem 1 tehdy chytal se zlomeným prstem na ruce, přesto inkasoval pouze 3x. Ten zápas opravdu vstoupil do dějin Líšenské Kopané. Líšeň vyhrála první poločas 2-1, v 56. minutě vedla už 4-1, nakonec uhájila před 2000 diváků vítězství 4-3. Ještě společnou fotografii poprosím oba týmy, aby se zhromáždili tady. Nikam nám neutíkejte, společná fotografie obou týmů. A pak to všechno může vypuknout. Před 10 lety to tak nějak podobně začínalo. Společnou fotografií obr zdraví trpaslíka, tuším byl nápis. Akorát nikdo nečekal, že to dopadne tím výsledkem, kterým to nakonec skončilo. Dnes, po 10 letech, opět společná fotografie. Líšeň Slavia, dámy a pánové, velký potlesk. No a když už tak hovoříme o tom památném zápase z roku 2007, tak by bylo dobré si ho připomenout. Máme pro vás připravenou reportáž z roku 2007. Tak se na ní podívejte. Domácí golman Sedmidubský dokonce tak moc chtěl hrát proti účastníkům Ligy mistrů, že nastoupil s nedoléčenou zlomeninou ruky. A stejný entuziasmus si přinesli i ostatní líšenčtí. Už ve 4. minutě otevřel skóre Jaroš. Slavia, hrající bez 8 hráčů proti základní sestavě z derby, v tu chvíli nestíhala. Další trest přišel v 18. minutě od Outraty. Pražané sice těsně před půlí snížili brankou Šenkeříka, ovšem domácí to nijak nedeprimovalo. Naopak hned po půli v rozmezí 6 minut přidali další 2 góly. Trefili se Cupák a znovu Outrata. Slavia sice mocně finišovala, ale už stačila pouze snížit na 3-4 po brankách Volešáka a Necida. Já se nechci pouštět do nějakých větších komentářů, protože tohle prostě není hodno Slavie. Neuvěřitelný, vůbec jsme to nečekali. I když Slavia přijela ani v neplné sestavě, prostě, tak je to úspěch. Ve 4. kole čeká Líšeň další lahůdka v podobě Žižkova s ex-brněnským Švancarou. Mercedes, znám ho, známe se, těším se na něho určitě, bude to další svátek, jako paráda. Dámy a pánové, to byl rok 2007 a teď rok 2017, rekonstrukce zápasu po 10 letech může začít. Sudí Raděk Kocián pískl do píšťalky, no a slávisté začali z hurta. Málem gól v téměř 5., 6. vteřině zápasu. Nečekané rozehrání od sešívaného týmu. A vy můžete podporovat v průběhu zápasu, jak uznáte za vhodné. Thank you.
Jinak, dámy a pánové, s číslem 4 kapitán líšenského týmu Ruda Čampa, jediný to hráč z domácího mužstva, který stále hraje v A týmu, třetí nejvyšší soutěž Moravskoslezskou fotbalovou ligu. Piluje lajnu jako za mlada. První střela zblokovaná, tu vyslal Přema Polák. Jinak, když se zaměříme na ten památný zápas, tak tehdy, dámy a pánové, padla první branka ve čtvrté minutě. Časomíru pořadatelé pustili trošičku později, takže čtvrtá minuta, ta by měla probíhat právě teď a domácí v útoku, že bychom se opět dočkali gólu stejně jako po 10 letech. A vy to můžete pomaličku vytleskat a udělat zde tomu i důstojnou atmosféru, dámy a pánové. Z toho tehdejšího kádru je Petr Pecha stále hrající člen, tentokrát je B týmu a je asistentem v Ačku, takže i on je stále aktivním členem týmu SK Líšeň. Gólman Sedminubský, jedna z hvězd tehdejšího týmu, teď rozehrává Přema Polák, na pravé straně táhne útok Slávie. Jinak ten věkový průměr domácího týmu je asi o 30 let mladší než hostujícího družstva, tak uvidíme, zda to bude znát i na hřišti. Ani nemusím připomínat, kdo trénoval tehdy Slávii v tom roce 2007. Ano, byl to současný trenér národního týmu Karel Jarolím, který po utkání zmizel zadním vchodem. To jsou takové informace ze zákulisí až po této akci. A Líšeň vede 1-0. Jiří Jaroš, pokud jsem dobře viděl. Dámy a pánové, nemusím připomínat, kdo skóroval. Jirka Jaroš, teď se můžete podívat ještě jednou na tu překrásnou akci. Líšeň vede 1-0. A pakliže se zaměříme na ten zápas z roku 2007, tam ve čtvrté minutě skóroval Jirka Jaroš. Zpátky k trenéru Jarolímovi, ten zmizel zadním vchodem, aniž by promluvil s jediným novinářem. A teď po 10 letech vzpomínal na ten duel, kdy se Slavií prohrál v Líšni. Těsně před zápasem národního týmu v San Marinu si vzpomněl na to, že by to bylo zhruba podobné, kdyby národní tým v San Marinu neuspěl, jako když tehdy Slávě vypadla v domácím poháru z divizní Líšní. První příležitost hostující Slávie v dnešním zápase. Skvělý zákrok gólmana Sedmidubského, který zachránil domácí tým a drží pro domácí Líšeň stále jednobrankový náskok.
Jinak jedno technické upozornění, dámy a pánové, majitel černého Hyundai 1BI 2016, poprosíme ho, aby si přeparkoval své auto. Jasný offside, gól by stejně neplatil. Červené Hyundai 1BI 2016, SPZka majitele, poprosíme, aby si přeparkoval, jinak bude odtažen. Pro děti a jejich rodiče připomínám doprovodný program, který je na umělé trávě, stánek s malováním na obličej a vykreslováním E.ON hřiště, Allianz, záchranná služba, ukázka první pomoci. Ve chvíli, kdy Líšeň táhne po levé straně další útok, stav zůstává 1-0 pro domácí. Když už jsem připomínal trenéra hostující Slávě, tak nemůžu zapomenout, kdo trénoval tehdejší Líšeň. Bohumil Smrček byl hlavním koučem, asistent Libor Sádlík, vedoucím týmu Michal Král, trenérem brankářů Jirka Dostál a masérkou byla Lucie Hornová. Další zákrok gólmana Tomáše Sedmidubského.
asi na tohle ne. Je to ne, před 10 rokama, to sami. To sám země. Tak se můžeme ještě jednou podívat. Jasný faul, dámy a pánové. Byť tady u Líšenské střídačky velká nevole, dokonce tady probíhaly hlasy, že to je jako před 10 lety, že sudí Kocián opět tlačí káru hostujícího týmu. Tipl bych si na Pavla Kuku. Tak nakonec ne. A diváci se probouzejí. Výborně. David Kalivoda hledal Pavla Kuku. Kukačka za bukem, jako vždy. Pavel Utrata u balonu, autor tehdy 2 gólů z roku 2007. Ovšem, Ruda Čampa a velký potlesk, dámy a pánové, kapitán, ikona domácího týmu. Celou akci Líšenského týmu zakončil Pavel Utrata, ale velký potlesk. Tomáš Hrdlička v úniku. Byla to ruka nebo ne? Co na to sudí Kocián? Nebyla. Překvapivý verdikt, ale nebyla. A co teď? Jasná penalta. David Fillinger a ještě k tomu žlutá karta. Tak ukáže se golman Sedmidubský. Před 10 lety jednu penaltu nechytil. Gól mu vstřelil Laďa Volešák, který snižoval tehdy na 2-4. Dnešním exekutorem bude Pavel Kuka. Takže souboj Sedmidubský-Kuka. Přibližně 19. minutě. A hrdina Sedmidubský opět po 10 letech. Gólman Sedmidubský bydlí v Líšni, má rád víno, dobrou kávu a umí chytat penalty. Kdo neví, tak jeho přítelkyní je slavná to basketbalistka Ivanka Večeřová.
informace ze střídačky, prej už to 3 roky není pravda. Přibližně 23. minuta, první půle, dámy a pánové. Líšeň stále vede 1-0. Rozehraná standardní situace na krátko líšeňského týmu. Jirka Jaroš, centr do vápna. Opět neúspěšný, tak. Přema Polák. Pavel Outrata, centr. Petr Pecha to měl na hlavě, nakonec neuspěl. Využiju toho, že tady mám trenéra. Boba Smrčka, hezké odpoledne. Taky přeji, hezké odpoledne. Tak jaké byly taktické pokyny dnes před zápasem, to mě zajímá. No, probrali jsme všechno od defenzivních po ofenzivní standardky, jo. A hlavně, aby jsme zase nesklamali, jo. Zopakovat výkon z před 10 lety. Je jasné, že před 10 lety byly nějaké pokyny. Počkáme až po této šanci, po této akci. Jirka Jaroš a Juraj Šimurka. I ve svých letech prokazuje, že
nestratil nic ze svého brankářského umu. Jaké to bylo před 10 lety? Vzpomínáte na to pořád dodnes? No tak je to nádherná vzpomínka, kterou nám už nikdo a nikdy nesebere a je to něco výjimečného dát jako 4 branky účastníků Ligu mistrů a pozdějšímu vítězi vlastně naší ligy. Je to moc hezká vzpomínka, říkám, a nesmírně si toho vážím, že to by tak dopadlo. Když před 10 lety se vylosovala Slavia, pamatujete si, jaká byla ještě vaše první reakce, že sem zavítá zrovna aktuálně vedoucí tým České nejvyšší fotbalové soutěže? Účastník Ligy mistrů, připomínám, Slavia nikdy od té doby Champions League ani předtím nehrála. Byla to jediná účast Slavie v Lize mistrů v tom památném podzimu roku 2007. Tak my jsme z toho byli nesmírně nadšení. Ještě spojíme na tu šanci teďka. A byli jsme si toho vědomi. Pro nás, pro celou Líšeň, to byl obrovský svátek, že přijede tak kvalitní klub semka a taky se to tak pojalo, že tady byla postavená tribuna, konstrukce a přišel plný dům. Myslím, že i tamhle na ty lampy lezli nějaký lidi, aby viděli vlastně na hřiště, takže moc hezky to bylo. Přes 2000 diváků tehdy obsypalo tento trávník a potom vás čekala Viktoria Žižkov a pohřbil vás Brňák Petr Švancara. Tuším, ten zápas skončil 0-1 a gol dával Mercedes. Gol dával Petr až v závěru utkání. Vím, že už to bylo takový, že hřiště bylo plný sněhu, že jsme předtím museli odklízet sníh, aby se to utkání vůbec konalo. A i to utkání se Žižkovem bylo prakticky vyrovnané, nebylo to jednoznačné. A až v závěru utkání se podařilo Petrovi Švancarovi dát na 1-0. Možná, že to i bylo dobře, protože ono to není jenom o fotbale, ty organizační věci a to všechno dát dohromady, aby to splnilo to, co má, bylo strašně náročné, ale říkám, ten rok v těch pohárech jsme odešli jako s velkou slávou a prohra se Žižkovem byla ze cti. Závěrečný dotaz, co říkáte té myšlence, která se dnes stala skutečností uspořádat po 10 letech opět zápas Slavia versus Líšeň, lépe řečeno Líšeň versus Slavia? No, především bych zasloužil velký dík pro lidi, kteří to tady zorganizovali v čele předsedy Hladišem, Michalem Králem, s Rudem Čapou, jo, s panem ředitelem sportovního stadionu, jo, a tak dále. Protože nikdo si asi nedokáže představit, co to stojí za práci, všechno tady to zorganizovat, aby to dopadlo tak, jak to dopadá. Takže všem tady těm lidem patří velký dík. A díky vám, že jste vy před 10 lety byl u toho jako trenér, u toho památného zápasu Líšně. Díky a příjemné odpoledne. Taky přeji, moc krát děkuju. Velká šance Slavie, dámy a pánové, teď momentálně končí gólem na 1-1. Téměř půl hodiny zápasu je odehráno, Martin Miller vyrovnává na 1-1. Jinak oba týmy se domluvili, že budou hrát dvakrát 40 minut, aby ten zápas skončil před 18. hodinou, protože po něm, dámy a pánové, bude následovat autogramiáda. A tím, že zdejší fotbalový stánek není osvětlený, tak vše chceme stihnout dříve, než padne tma, čili
Po půl hodině hry stav zápasu Líšeň Slavia 1-1. Řízný to obránce Tomáš Hunal, s číslem 12 Tomáš Hrdlička. David Kalivoda, sešívání táhnou další útok po pravé straně. Lukáš Došek ve velkém náběhu, nakonec je z toho odchop od branky, ale vidíte sami, jak to slávistům funguje. Ta spolupráce a souhra. Petr Pecha s číslem 8, asistent trenéra A mužstva. Aktivně hraje nejenom za B, ale i za C tým. On byl u zrodu této akce. Na jejímž konci byl Přema Polák. Ten sice neumí střílet góly, ale umí dělat dvojčata jako jeden z mála. Jeho oblíbeným hráčem Gattuso a oblíbeným klubem Barcelona. Toho času hrající trenér Jundrova, první B třídy. A to je nejvýš v historii tohoto klubu, co momentálně hraje Jundrov. Faul Outraty uprostřed hřiště na Davida Kalivodu, sešívaní, tak mohou rozjet další útok za stavu 1-1. První poločas, ten nám pomaličku se chýlí ke konci. Před 10 lety skončila první půle, tuším 2-1 pro domácí. Krásná patička Radima Vlčka. A zkušeně Roman Janoušek na Juraje Šimurku. Jinak Radim Vlček, který rozjel tu akci patičkou, tak toho času trenér volejbalistek Přerova, extraligového týmu, takže Radim Vlček se vydal na trenérskou dráhu, ale ve volejbalu, takže hráč s číslem 7, který dnes hraje stopera, tak má pod sebou extraligový tým žen volejbalistek Přerova. Jiří Krejčí centruje do vápna, opět míč v klidu sbírá Juraj Šimurka. Pavel Kuka zkušeně a 2-1, dámy a pánové. Tomáš Hrdlička. David Filinger. Rohový kop, ale je vidět, že slávisté hrají dobře na brejky, zatím jim to vychází. A drží dobrý stav v Líšni 1-1.
David Fillinger bude zahrávat rohový kop. Teď šance na rychlý protiútok domácího týmu, který táhne Zbyňa Oprchal. Nabízí se s číslem 19 Jirka Jaroš. Ale fantastický návrat Jirky Jeslínka. Roman Janoušek, Jirka Jeslínek, David Kalivoda, to je sestava Slávie, Tomáš Hunal se zapojuje do kombinace, Lukáš Došek, jeho bratr Tomáš, působil ve fotbalové Zbrojovce a dával góly, možná si pamatujete. Dnes mu prostě není přáno. Pavel Outrata zatím nejaktivnějším střelcem domácího týmu. A Pavel Kuka v náběhu. Tomáš Hrdlička nedoskočil. Další parádní akce sešívaných na Líšenském trávníku. A střídání v domácím týmu opustil hrací plochu Rudolf Čampa. Nahradil ho Tomáš Kupský s číslem 20. Utěšená rána. Pavel Outrata a další pokus a další vedle. Pavel Outrata hraje fotbal v nižší rakouské lize. Futsal hraje první ligu za Hellas Brno.
Tomáš Hrdlička sebral míč Tomáši Kupskému a další šance slávistu Kalivoda. Rychlý protiútok na druhé straně. Jiří Krejčí. Na vápně nachystaný Outrata. A další rána nad. Dámy a pánové, máme za sebou první poločas. Velký potlesk pro oba týmy. První půle skončila výsledkem 1-1. Výhoda domácího týmu je, že má hodně hráčů na střídání. Slávisté, ti přijeli v tom počtu, v jakém přijeli. Pavel Kuka je zde v Líšni. Pavle, hezké odpoledne, ahoj. Hezký odpoledne. Tak co říkáš na tempo toho zápasu? No, tak těsně před 50, to není už úplně ono. Nepřijelo vás moc na střídání, nemáte nikoho, takže v tomto tempu budete muset hrát celý zápas. No, my neradi střídáme, takže to je záměr prakticky a máme na lavice Honzu Mareše, takže úplně v pohodě, my se prostřídáme, nicméně bude záležet na výsledku. Co ty jsi říkal před 10 lety na to, že z tohoto hřiště Slávě odjížděla s potupným výsledkem 3-4 a jako účastník Champions League vypadla v domácím poháru s divizním manšaftem? Tak tenkrát v té euforii právě té Champions League se to asi trošku ztratilo a všichni to vlastně jakoby hodili jako omluvu na to, že se teď Slávě může koncentrovat. Samozřejmě jsou to výpadky, ale které se stávají vyspělejších fotbalových zemích, kde vždycky ten domácí soupeř překvapí ty profiky a proto je fotbal krásný. Co říkáš dnes na úroveň utkání? Domácí ti se rozstřičovali už 2 hodiny před zápasem, byli nachystáni. Vy jste tak nějak v pomalu vyšli na trávník, no ale šancí na konci poločasu jste měli dost? No tak ze začátku nás domácí trošku zastrašovali takovou tvrdou hrou zezadu, ale nezastrašili, takže by tempo budeme stupňovat, bude to furt horší a horší a těch breaků bude podá víc a víc a doufáme, že padnou i další góly do domácí sítě. Dámy a pánové, Pavel Kuka, velký potlesk. Kapitán domácího týmu Rudolf Čampa, i on promluví, ahoj. Ahoj. Co ty říkáš na dnešní zápas a na jeho úroveň zatím? Zatím je to dobrý, no a jsem rád, jakým je to tempo, že to není nějaký moc velký kondiční zápas, takže jsem rád. Ty jsi jako jediný pamětník ještě stále aktivně hrajícím v A-mužstvu. Tak jaké to je 10 let se udržovat v kondici? No to nevím, jestli udržovat v kondici, ale 10 let tady ještě furt nějak zavazím, takže snažím se a doufám, že to vydrží co nejdýl. No. Ty jsi jedním z těch, který organizuje i ten zápas po 10 letech. Jaké to bylo setkání, když jste se tady dnes vy všichni hráči potkali? Někteří opravdu jste se neviděli celou tu dobu. Jo, je to právě super, kvůli tomu jsme to dělali. Nedělali jsme to kvůli nějakému, aby jsme tady něco jakoby obnovovali ze Slávie nebo něco, ale chtěli jsme si zaspomínat a potkat se po těch 10 letech, přitáhnout sem lidi tak nějak. Teďka se nám daří i v sezóně, takže doufám, že si najdou cestu i v sobotu semka, kde hrajeme s Prostějovem. Ale říkám tady, teďka jsme to dělali kvůli tomu, aby jsme se potkali, je to super. Jako. Když zaspomínáš 10 let zpátky na ten zápas, na tu euforii, jak tady bylo obsypáno lidmi tohle hřiště, 2000 diváků, jaké to jsou vzpomínky? Jsou stále živé? Možná ten příspěvek na začátku toho zápasu to trošičku umocnil? Jo, je to super. Já musím užít, když to vidím. Já si to pamatuju, já to mám živé paměti, pak samozřejmě ty oslavy tady na hřišti, všechno to bylo super, druhý den už to bylo horší, no. Bylo to hodně divoký? Bylo to takový jako středně divoký, bych řekl. Kde jste končili? Nevím. Nečekaně neví. Dámy a pánové, Rudolf Čampa, kapitán líšeňského týmu, i on si zaslouží potlesk, protože to je jeden z průkopníků líšeňského fotbalu. Jinak my máme připravené příspěvky z tehdejší doby, už jsme vám jeden ukazovali, tak si ukážeme i další. Poprosím režii, aby pustila na velkoplošnou obrazovku další příspěvky z tehdejší doby, z tehdejšího zápasu Líšeň Slávia z 11. října roku 2007. Obrovskou senzací skončil zápas 3. kola domácího fotbalového poháru. Divizní Líšeň, což je městská část Brna, vyřadila účastníka Ligy mistrů, pražskou Slávii. Líšeň porazila sešívané 4-3.
Hráči Líšně hrají jen divizi a tak si museli vzít dovolenou. Zápas byl pro domácí tak prestižní, že golman nastoupil se zlomenou rukou. Je to zlomený, ale neomezuje mě to nějak, že bych mohl chytat. Je to teda výjimka. Pro spoustu a i těch mladších je to životní zápas. Stadion, kam chodí jen asi stovka diváků, rozšířili pořadatelé na 1700 míst. Bylo vyprodáno a nikdo nelitoval. V dresu Slávie nastoupili jen 3 hráči, kteří odehráli v základní sestavě derby se Spartou. Nicméně se Šívani předvedli v obraně den otevřených dveří. V Líšni dostali 4 góly jako v Sevile. Ještě 13 minut před koncem prohrávali Pražané o 3 branky, potom ale snížili na konečných 4-3. My jsme to, myslím, podcenili a nevím, jestli to vysvětlit. Je to velká tragédie pro nás a určitě to bude mít nějakou dohru. Já si myslím, že to bylo v obraně, ale zklamali jsme jako tým. Oslavy domácích nebrali konce. V dalším kole poháru je čeká Viktoria Žižkov. Musíme podržet balón pro Boha! Nezběkem! Podržte balón! Začíná druhý poločas utkání Líšeň. Slávia po první půli je stav nerozhodný 1-1. Rozhodčí Kocián, který se nezměnil až na to, že má asi o 10 kilo více, tak může písknout do píšťalky. Jinak upozorňuji doprovodný program pro ty, kteří stojí třeba za brankou a neví, co vše dnes tady v Líšni je k dispozici. Dámy a pánové, na umělé trávě doprovodný program, stánek s malováním na obličej a vykreslováním, Eon hřiště, skluzavka, skákací hrad, klec jeden na jednoho a nafukovací hřiště, k tomu ještě Aliance záchranná služba, ukázka první pomoci.
Tomáš Sedmidubský u mikrofonu, hezké odpoledne. Dobré odpoledne. Tak nám řekni, jak to bylo před 10 lety s tím zlomeným prstem. Bylo to šme na soupeře, aby trošku zastrašil, že chytáš se zlomeným prstem, nebo ne? Tak povídej, kamaráde. Tak já to musím uvést na pravou míru, to byla to navikulárka, takže ne prst, ale navikulárka v zápěstí. Co to znamená? No, taková kostička na zápěstí, 12 týdnů sádra, po týdnu jsem ji sundal a bylo to. No teď z tebe není cítit žádná hřejivá emulze, ale slivovička. No, bylo tady něco na pozbuzení od maséra, takže je trošku chladno, ale opatrně. No, jak to bylo? Bolelo to opravdu před 10 lety hodně během toho zápasu, nebo si na to zapomněl? No, bolelo to, ale během zápasu to bylo v pohodě. To samozřejmě člověk byl v takovým nějaké euforii, takže to se dalo vydržet nějak. Ten dnešní duel, pár skvělých zákroků, chycená penalta. Jste se domluvili před zápasem s Pavlem Kukou, kam to bude kopat? Ne, domluva tam nebyla. Nebylo to dobře koplý, si myslím. Většinou se golmani chválí, tak to bylo i dobře chytnutý, ne? Ano, bylo to dobře chytnutý. Teď málem Slávia vedla v Líšni 2-1. Co říkáš na tempo zápasu? David Kalivoda to teď netrefil, ale sešívaní mají postupem času stále více a více šancí. No, klobouk dolů před hosty. Nemají moc lidí na střídání a jako dobrý tempo. Zatím jako musím teda říct, že dobrý. No, tady z lavičky sešívaných zaznívají hlasy. Máme o 50 let vyšší věkový průměr a vyrovnáme se domácím. Tak nepodcenili jste trošičku přípravu? No, malinko možná, jo, ale ty zkušenosti tady jdou vidět u těch slávistů. To opravdu, to jsou kvalitní hráči, to jsou persony. Klobouk dolů. Tome, díky. A co vlastně ty dnes fotbalově děláš? Kde tě můžeme vidět, pakliže ještě někde? Tak kdo by mě chtěl vidět, tak může za hranicemi v Rakousku. Kdo se chce fotbalově vzdělat. Ne, je to ničí soutěž v Rakousku a nedoporučuju tam moc jezdit. Je to takový opravdu nic moc. Dnes to je spíš moc než nic. Zatím velmi dobrá úroveň utkání. Co říkáš na tu myšlenku, která se zrodila v hlavách někdy před půl, tři čtvrtě rokem udělat rekonstrukci toho zápasu. Stále zastavu 1-1, se o tom bavíme a nakonec je to realita. Já si myslím, že to je v pořádku, že to takovýhle zápasy by se měly trošičku připomenout, jo, ty kluci se po dlouhé době zase vidí, děti, kterým bylo tehda 10 let, tím je teďka 20, jo, tak přijdou. A dobře jsi to spočítal. Já mám bance. Takže i teďka malí děcka, vlastně se baví ty lidi, to je to fajn. Dámy a pánové, Tomáš Sedmidubský, příjemnou zábavu. No, říkali mě tady ve chvíli, kdy jsem řekl, ale že možná. Další šance slávistického týmu, dámy a pánové, šance přibývají, ale pouze na straně hostů. Tomáš Hrdlička s číslem 12. Ale stav zůstává 1-1. Thank you.
Pavel Ryšánek. Ani on neskóroval, tak nám v 49. minutě zůstává stav pouze 1-1. A další parádní zákrok z dílny Juraje Šimurky. Pavel Outrata, ten se opravdu dnes snaží skórovat. Je nejaktivnějším střelcem. Zatím bez výsledku. Faul na Pavla Kuku. Jinak oficiální hlášení pro příslušníky sdělovacích prostředků, tak jak se to říká oficiálně. Dámy a pánové, dnešní návštěva 920 diváků. Díky moc a velký potlesk. Hodně útoků Líšně, teď v druhé půli táhne dvojice Krejčí Oprchal po levé straně, zatím bezúspěšně. Když už jsem hovořil o těch divácích, téměř tisícovka dnes se tady sešla. Mezi diváky nechybí i pozvaní hosté, předseda řídící komise pro Moravu Oldřich Racek, komise rozhodčích, člen disciplinární komise Karel Procházka, je zde přítomen i předseda revizní komise Jaroslav Půček, nechybí ani Zdeněk Šrom, Antonda Suchánek, z ČUSu je tady Jiří Sikora, tělovýchovná unie Brněnska, její předseda, městská část Brno-Líšeň, tak tu zastupují starosta Břetislav Štefan, první místo starosta Jaromír Talpa a druhý místo starosta Miloš Freiberg.
Předseda poslaneckého klubu ČSSD, poslanec Roman Sklenák, ten také nechybí dnes v Líšni. A další šance Líšně nekončí brankou. I po této příležitosti Jiřího Jaroše zůstává stav nerozhodný 1-1. Střídání vidíme pouze na jedné straně, a to hokejové, na straně Líšně, která dostává do hry čerstvé hráče. Sešívaní, ti budou muset zvládnout ten zápas ve stávajícím složení. A zatím to zvládají velice obstojně. 56. minuta, stav zůstává nerozhodný, 1-1. A zůstává nerozhodný i po této krásné střele Davida Kalivody, která končí těsně vedle, přihrával Pavel Kuka, 56. minuta a sešívaní další ohrožení líšeňské branky. Doprovodný program, ten už jsem zmiňoval, který je zde v rámci zápasu. Po utkání, dámy a pánové, bude připravena autogramiáda pro fanoušky, autogramiáda hráčů na hřišti v rohu před správcovskou budovou ve vyhrazeném prostoru, který bude označený páskou, takže se můžete těšit na podpisy a hráčů, které teď momentálně vidíte na trávníku. Utěšená rána, která končí těsně vedle. Pokud jsem dobře viděl, David Fillinger to byl z pražského týmu, který je po změně stran nebezpečnější a už mohl několikrát strhnout vedení na svoji stranu. Líšeň v postupném útoku. Thank you.
Přibližně 20 minut nás dělí od konce zápasu, který zatím má nerozhodné skóre 1-1. Rudolf Čampa na zadní. Jenže, jak to říkají tady na lavičce, on prostě neumí hlavičkovat. Co na to táta? No, bylo to ochlup. Bylo to ochlup. A jak je to s těmi hlavičkami u něj? No, přiznám se, že on lépe kope pravou ty hlavičky. Je to opravdu naprosto výjimečná věc. A občas do vlastní branky, bohužel. Takže když už se trefí, tak bohužel to není do té správné sítě. Do té správné sítě, ale bylo to opravdu těsně, já mu přeji, aby jeden gól aspoň dal. Jinak, když už jsme u vašeho syna, tak je to taková ikona líšenského klubu. Od kolika let on působí zde v Líšni? No, syn šel na výběr hráče s panem trenérem Pepem Hucem, který ještě dnes je schopen pro Líšeň zajišťovat nejmenší děti, když mi bylo 8 roků, takže řekněme, že je v Líšni nějakých více než 25 roků. Dámy a pánové, Rudolf Čampa, 25 let, působí v Líšni a stále je aktivním hráčem. Nejdéle sloužící, teď už můžeme říkat nejdéle sloužící hráč, je stále členem A týmu, hráč s číslem 4, který neumí hlavičkovat. Je to tak. Potvrdil jeho tatínek. Nejenom Tomáš Sedmidubský, ale i Libor Kučera v brance domácího týmu dnes září. Také díky němu zatím Líšeň drží nerozhodný výsledek 1-1 v probíhající 63. minutě, 17 minut do konce dnešního prestižního zápasu. Tak ani pravou nohou. Ani hlavou, ani pravou nohou. Číslo 4 Rudolf Čampa.
A další útok sešívaných táhne Pavel Kuka. Hledá Davida Fillingera. David Kalivoda. A další fantastický zákrok z dílny Libora Kučery. Tak opravdu Libor Kučera drží líšeňské naděje. Kolikátá čtvrtá, pátá šance ve druhé půli, kterou dokázal zneškodnit. A obecenstvo se probouzí, roztleskáme to, dámy a pánové, rohový kop Líšně. Zbyněk Oprchal centruje do vápna a nejmenší muž, Přemysl Polák, málem hlavičkoval. Další rohový kop Líšně a další potlesk, zkusíme to opět vytleskat. Povzbudíme Líšeň. Že by další smrtící break Slávie, Fillinger, Kalivoda a co na to golman? David Kalivoda dnes takový smolař zápasu, už byl v hodně šancích, ale neskóroval. Další útok Líšně. Něco málo přes 10 minut nás dělí od závěrečného hvizdu. Uvidíme, co se stane v případě, že zápas skončí nerozhodně. To by měly být penalty. A zase David Kalivoda, David Fillinger. A sedmá šance Slávie ve druhé půli. Musíme ocenit výkon slávistů, pakliže vezmeme v potaz věkový průměr týmu. A to, že nemají nikoho na střídání, tak je až s podivem, kolik šancí si slávisté dokázali vytvořit. Především po změně stran. Probouzí se domácí obecenstvo. Necelých 10 minut do konce zápasu.
Stav je nerozhodný 1-1. Už ve čtvrté nebo v páté minutě skóroval za domácí Jiří Jaroš. Od té doby Líšeň stále čeká na gól. Možná by to chtělo větší podporu domácího obecenstva, dámy a pánové. Pavel Outrata! Pavel Outrata, dámy a pánové, skóruje z 28. šance dnes a v 72. minutě strhává vedení na stranu Líšně. Takové deja vu po 10 letech. Líšeň vede 8 minut před koncem nad Sláví, tentokrát je v poměru 2-1. Opět je to o gól. Pavel Outrata skóroval před 10 lety dvakrát, dnes jednou a sešívaní vedou. Prohrávají. Pavel Kuka, další útok Slávie, 6 minut před koncem. Lukáš Došek. Jiří Jaroš, Pavel Outrata. Zpětná přihrávka pod sebe do území nikoho. A sešívaní tak mohou vyrazit vstříc vyrovnání. Pavel Kuka. Tomáš Hrdlička, Jiří Jeslínek a Líšeň už brání svůj hubený náskok. 5 minut do konce. Thank you.
Jiří Jaroš a Juraj Šimurka. Fantastické zákroky dnes předvádí všichni golmani. Juraj Šimurka opravdu klobouk dolů před jeho výkonem. A je vyrovnáno. Tomáš Hrdlička po přihrávce Pavla Kuky 2 minuty před koncem vyrovnává na 2-2. Po domluvě obou týmů se bude hrát ještě o 5 minut déle, čili nás dělí od konce zápasu 6 minut, dámy a pánové. Do 85. minuty bude probíhat tento zápas. Skóre 2-2 a 5 minut nás dělí od konce tohoto zápasu. Férová domluva obou týmů, že ten druhý poločas se prodlouží o 5 minut. Tak nevím, kdo chce zdržovat. Juraj Šimurka, žlutá karta. Skóre 2-2.
82. minuta, stav nerozhodný 2-2. Útok Líšně. Jan Mareš se zapojil do hry Slávie s číslem 13 ve chvíli, kdy velký souboj Radima Vlčka s Pavlem Kukou. Let, to je golman Juraj Šimurka, který dnes předvádí opravdu vynikající zákroky. Tento byl velice jednoduchý, ale těch zákroků měl celou řadu. 2 minuty do konce zápasu, ve kterém je stav nerozhodný 2-2. Jediný hráč teď na střídání David Fillinger tady vedle mě. Jak dlouho jezdíš za starou gardu Slávie? Tak asi 3 roky přibližně. A pamatuješ nějakou porážku? Nepamatuju žádnou porážku. Slyšíte to, dámy a pánové, stará garda Slávie, která dnes se tady představuje, už minimálně 3 roky neprohrála, možná je to i déle. A Pavel Kuka v útoku těsně vedle. Minutu před koncem mohl Pavel Kuka rozhodnout tento zápas, který je stále nerozhodný 2-2. Dámy a pánové, posledních 10 vteřin, pojďme vytleskat všechny aktéry dnešního zápasu. Velký potlesk od vás všech, téměř 1000 diváků dnes se přišlo podívat v Líšni na zápas Líšeň Slávia, který končí nerozhodným výsledkem 2-2. Potlesk ve stoje vy jste mohli přidat, protože oba týmy si sáhli na dno. Oba týmy předvedly své umění. Klobouk dolů před tím, co předvedla stará garda Slávie, která s velkým věkovým průměrem odehrála 85 minut ve vysokém tempu. Jediný hráč na střídání, přesto Slávia byla více než zdatným konkurentem. Domácí Líšně, která opět neprohrála se Sláví, i po 10 letech Líšeň drží neporazitelnost s týmem Slávie Praha. Pavel Outrat a Jiří Jaroš, to jsou střelci líšeňského týmu. Stejní střelci byli i před 10 lety. Takové malé deja vu. A ten potlesk určitě bychom měli stupňovat, protože skvělá podívaná v Líšni po 10 letech opět. Před 10 lety to byla velká děkovačka pro líšeňské fanoušky.
Líšeň tehdy porazila Slávii 4-3. Dnes diváci děkují oběma týmům, všem aktérům dnešního zápasu, který končí remízou 2-2. A ten potlesk teď byste mohli ještě jednou a stupňovat, dámy a pánové. To jsou aktéři dnešního zápasu Líšeň Slavia 2-2. Legendy pražské Slavie dnes zavítali do Brna, do městské části Brno-Líšeň, předvedli svoje umění v plné kráse. A Slávia zde neprohrála. Po 10 letech si odváží alespoň bod za remízu 2-2. Co bude následovat, dámy a pánové, bude následovat autogramiáda. Ještě ovšem pozdravení i s dalšími diváky. A poté autogramiáda, takže se můžete těšit na podpisy dnešních aktérů. Vy se mezi tím můžete dívat na sestřih nejzajímavějších momentů na velkoplošné obrazovce. David Kalivoda, ten by nám mohl něco sdělit, pár dojmů. Takový smolař dne, asi 28 šancí. Davide, jaké to bylo? Jo, tak měli jsme hodně šancí, nedali jsme, ale kluci vaši taky, takže asi zasloužená remíza. Jaké bylo tempo? Jseš hodně udýchaný. Tak bylo to nahoru dolů, no. Myslím, že lidi se bavili a to je hlavní a nějaký góly padly, takže teďka naskáčem do auta a jedem zase 2 hodiny dom. Tak nejdříve bude zasloužená večeře tady, ale stará garda Slávie opět neprohrála. Byť to krátce před koncem vypadalo, že prohrávali jste 1-2, ale udrželi jste neporazitelnost. Neprohráváte, jak jsem slyšel. Tak moc ne, no tak všichni ty kluci, co tady jezdí, tak to mají hodně za sebou, takže na balónu jsme furt dobrý a i když už to není takový rychlý, tak nějak se s tím snažíme poradit a i když soupeř byl zřejmě o hodně mladší než v průměru než my, tak myslím, že jsme si s tím poradili dobře, důstojně. Až na některá zakončení některých. No, tak šance nějaký jsme nedali, ale to bylo ve vyčerpání maximálně. David Kalivoda, dámy a pánové, i on dnes zavítal k nám sem do Líšně, i on se představil a ukázal svoje umění. Hráči Slávie teď momentálně v kabině a poté již zmíněná autogramiáda. Tak buďte připraveni, bude to následovat ještě pár minut, než tým zhodnotí v kabině ten daný zápas a pak už hráči budou připraveni pro vás. Thank you.